Demokracii, aby tady zůstala demokracie. Za nezávislý ministr spravedlnosti, tak obecně za politickou kulturu, protože tohle je něco, co nám zároveň nebo mám pocit, že to je občanská povinnost, když jsem a už mám pocit, že to je jediná možnost pro mě volat, jak dát najevo svůj názor. Opravdu v této zemi nikomu nevadí, že premiér mění ministra spravedlnosti den poté, co ho obžaluje policie? Opravdu nikomu nevadí, že ho mění za přítelkyni člověka, který opakovaně se pokusil ovlivňovat soudce? A opravdu nikomu nevadí, že ministryně spravedlnosti má být žena, která už 2 roky kope za premiérovy zájmy? Je to kampaň, jako je to masivní kampaň. Tvavá kampaň proti mně, aby už konečně mě dostali k politiky. Ta dlouhodobá ignorace vůči jakýkoliv nespokojenosti nebo námitkám, který kdo kde snese. Pro mě občanská společnost je 1 000 000 hlasů pro pana premiéra a 2 800 000 hlasů pro pana prezidenta, pane Mináři. Přece ano, a dokonce vás musím opravit, pana Babiše nevolilo jenom 1 000 000 lidí, dokonce 1,5 milionu a my tu volbu naprosto respektujeme a respektujeme jejich názor. Ale vždyť přece dalších 4,5 milionu lidí s celkem 6 milionů voličů zhruba pana Babiše prostě nevolilo. To nejvíc, co mi vadí, je to, že objevilo STV. Věcí je spoustu, je to určitě taky to spojení biznesu a politiky. To, že vlastně před tím vstupem do politiky koupil média a tudíž vlastně tady jako klesá nezávislost médií. Obecně ta arogance moci. A to ve chvíli, kdy se přelejváš do investice, která je v tuhle chvíli prostě nezávislá, tak to nebezpečí, že by to nebyl špatnou, je něco, co nás zase zvedlo. Mluvte za svých 15 000 lidí na Staroměstském náměstí a neoperujte někým jiným. V tom případě vám teda vysvětlím, proč tam stáli ti politici. Protože politici ze 6 demokratických stran reprezentují 2,5 milionu voličů. Proto tam byli. Ano, já jako mluvčí našeho spolku mluvím za nějakých 340 000 lidí, kteří si přejí explicitně v naší petici demisi premiéra. Ale na tom náměstí byli zástupci stran, které reprezentují 2,5 milionů voličů. A to se prostě zkrátka nedá odbít tím, že tomu není třeba naslouchat. Vy mi tady a zároveň posluchačům tvrdíte, že premiér si má vybrat ministra, který s ním nesouhlasí? Ale teď jsme v situaci, kdy máme trestně stíhaného předsedu vlády a proto by si měl na pozici spolupracovníka ministra spravedlnosti vybrat někoho, kdo je objektivně nezávislý. Já doufám, že to časem něco změní. Já si myslím, že ty demonstrace už vlastně byly před několika týdny, každý týden byly demonstrace a že jsou bylo spoustu ohlasů na to, že aspoň to upozorní na nějakou nespokojenost těch lidí. Vím, že třeba Babiš asi s toho má stranu a tak, ale myslím, že to je aspoň v tom, že No, mění to minimálně ty lidi, což je hezký. No, já si myslím, že to se možná změnilo, protože vlastně nevíme, co by se mohlo stát, když by ty lidi do těch ulic nevyšly a jestli náhodou třeba služby na státní zastupitelství buď seděl někdo jiný nebo ty pozice vůbec nebyly. A hlavně jako to, že jako nějakým způsobem se ta pozornost obrátila k tímhle tématu právě díky těm demonstracím jako důvodní a to, že se vůbec jako tady dokážou mobilizovat takovýhle počtech, je něco, na čem by se člověk rozhodl. A proč bych rezignoval? Proč? To by se vám líbilo všem tady. Já vám jen chci říct, že nikdy neodstoupím. Nikdy. Nech si to všichni zapamatuju. Nikdy.